V utkání 10. kola podlehla Hradecká Slavia Třebíč v prodloužení týmu HC Most 3-2. Hráčem, kterého jsme pozvali, aby nám utkání zhodnotil, střelec první branky třebíčského celku Tomáš Bartejs. Tomáši, jak byste zhodnotil dnešní utkání z vašeho pohledu? Tak z mýho pohledu určitě bychom měli takovýhle tým porazit. No. Je to zklamání, ale aspoň máme bod. To můžeme být rádi. A... No, měli jsme pro něj víc šancí a myslím si, že jsme měli brát 3 body, jo, bohužel. První třetina byla taková hodně rozháraná, o tobou Mustev, čím to bylo? Já nevím, tak to už je druhý zápas, my ty první třetiny máme nějaký takový špatný, nevím, čím to je, jestli, nevím. A trošku jako by se zasekl ten brankostroj, který jste rozjeli na začátku soutěže, má tohle nějakou příčinu? Tak já nevím, jestli to má nějakou příčinu tady v tomhle, ale když se podíváte, když hrajeme se silnýma soupeřema, tak dokážeme hrát pěkný hokej, všechno tohle a pak prostě přijedou týmy, které bychom měli vlastně porážet a držet pod sebou a nedaří se nám to, nevím, jestli chodíme před bránu nebo nevím, musíme se zlepšit rozhodně v zakončení a i v přístupu k první třetině určitě a vydržet to 60 minut. Dnes obě branky střelili obránci, vy a Honza Niko, když jste měl popsat tu vaši střelu, byl tam třeba pokyn víc střílet od modré čáry? Jo, tak nám přesilovky celkově tak nějak nejdou a jsme se na to včera zaměřili na tréninku, bylo nám řečeno, ať víc střílíme a já nevím, no, při tom mým gólu já jsem tam viděl, že Marek Pinc neviděl nic, měl pravou stranu úplně volnou a tak jsem to tam hodil a padlo to tam. Teď vás čeká Kadaň, potom doma Frýdek, Místek, to jsou zase týmy, které spíš hrají takový bojovný hokej, než nějakou kombinační hru, možná v případě ty Kadaně určitě, v tom Frýdku Mítku vidíme, protože to je nováček, co by na ně mohlo platit podle vás? Tak Kadaň bude doma určitě silná, že jo, v té Kadaně je to vždycky těžký. Ti budou lítat, jsou tam mladí kluci, známě, s nima to bude určitě těžký. A Frýdek Místek, nevím, podle mě je to nováček, ale nemyslím si, že bychom měli být jakoby nějak favorit. Myslím, že to bude vyrovnaný a je tam spoustu kvalitních hráčů a vidíte sami, že ta soutěž je prostě strašně vyrovnaná. Musíme bojovat a jít zase od začátku poctivě a snažit se to nějak ubojovat. Volný Most má velice zkušený mužstvo, Divíšek, Alinč, Kubinčák, v brance zkušený Pinc, upozorňovali jasně na tohle trenéři. No, tak upozorňovali. Po těchto hráčích se samozřejmě ví, že něco hráli už, něco, nejsou to tady žádní začátečníci, že jo. Nevím, no, zařídili, pokud vím, myslím, obě branky, tu třetí nevím, ale nevím, no, prostě tak se běhlo a je to tak. Vy jste se do VSM ligy vrátil, jak vidíte tu její úroveň, zvedla se od té doby, co jste v ní nehrál? Jo, tak to těžko hodnotit takhle, já myslím, že... Více začalo bruslit, už se nehraje tolik do těla, je to spíš o tom bruslení a jinak asi jedině v tomhle, no. Šlo to nahoru v té rychlosti o trošku a doufám, že to tak bude i nadále, že se to bude jenom zlepšovat ty ligy naše. Děkuju za rozhovor a přeju, ať se daří. Děkuju, Tomáši.